Šikanovaná dívka, vyděšený otec, drogově závislý zlodějíček, šmírák, detektiv a samo sebou opět i sériový vrah. Pro všechny fanoušky mé povídky Soumrak nad Hájnou tu mám další 6 různých osob, 6 příběhů. Navzájem se neznají, přesto mají něco společného. Jejich osudy se protnou v jednom okamžiku na jednom místě. Na toto setkání nikdo z nich nezapomene až do konce svých dní, což pro některé může být dříve, než se nadějí. Zločiny Vánoc. Část 2. Pavel Soukup. Tolik let jsem nekouřil. Pamatuji si až moc dobře, jak těžké s tím bylo seknout. Začal jsem v pubertě. Čistě z frajeřiny, jak jinak. Následovaly desítky pokusů s tím přestat. Vůli jsem ale nikdy neměl silnou. Dopadlo to, až když jsem poznal Vendulku. Jo, ona byla velká motivace pro různé mé životní rozhodnutí. Vzali jsme se, narodil se nám Rýša. Bohatstvím jsme zrovna neoplývali, byli jsme ale šťastná rodinka. Znovu jsem začal kouřit, když Wendy odešla z tohoto světa. Ne, to je špatně. Ve skutečnosti ji o život připravil nějaký grázl, který ji zahlédl po setnění na ulici a usmyslel si, že chce její peněženku. Prala se s ním. To byla celá ona. Nikdy neměla v povaze ustupovat zlu. Tolik utrpení pro pár stovek. Následně šlo všechno do kopru. Přes její smrt jsem se nedokázal přenést. K opětovnému pálení 30 denně jsem přidal i pár skleniček téměř každý večer. Utápil jsem se ve smutku a úplně jsem zapomněl, že nejsem jediný, kdo se trápí. Ríšovi bylo 17, když se to stalo. Od malička byl inteligentní, ambiciózní. Chtěl být doktor, což znamená slibná budoucnost. To vše se v onen den změnilo a můžu za to já. Protože jsem ho přehlížel. Ano, prožíval jsem muka, to ale není omluva. Když jsem konečně prozřel, bylo už pozdě. Začal chodit za školu. Nakonec nechal studia úplně. Jenom se flákal a nedělal nic užitečného. Totálně zblčel. Pokoušel jsem se mu domluvit, nejprve po dobrém, pak i po zlém. Nic nefungovalo. Bylo mu všechno jedno. Před 3 dny jsme se strašně pohádali a od té doby nebyl doma. Hrozně se o něj bojím. 78 korun, řekne prodavačka, poté, co vedle kasy položím 2 krabice plnotučného mléka a balíček větrových žvíkaček. Ještě 2 Sparty, prosím, červený. Mladá rusovláska mi k nákupu přičte cigarety a skoro až soucitně se usměje. Chápu. Musí na mě být hrozný pohled. Od smrti Vendulky uběhly jen 2 roky a já si připadám, jako by mi bylo 70. Děkuju, hezké svátky. Vám taky, naschledanou. Vyjdu ven z večerky, kde si v chladném počasí zapnu bundu více ke krku. Projíždím ulicemi města a sleduji, jestli náhodou někde nezahlédnu syna. Volat se mu už od včera nepokouším. Mobil má vypnutý. V hlavě se mi už asi po 150. přehraje naše poslední hádka, při které jsem mu dal facku, až upadl na podlahu. Neovládl jsem se. Hrozně mě vytočil. Jak byste ale reagovali vy, kdybyste se doslechli, že vaše dítě fetuje? Zprvu jsem tomu nevěřil. Můj Rýša? To ani náhodou. Bral jsem to jen jako další nemístný drb. Nedalo mi to však spát. Když nebyl doma, prohledal jsem mu pokoj a v šuplíku pod haldou časopisu jsem našel prazvláštní náčiní. Stříkačky, ohořelou lžíci, prázdné pytlíčky a tak podobně. Vyděsilo mě to. Teprve v tu chvíli mi došlo, jaký vliv na mého syna měla má nepřítomnost. Smrt matky ho musela zlomit více, než jsem si kdy dokázal představit. Nešlo mi do hlavy, kde na drogy bere peníze. No a v ten moment mě napadlo zkontrolovat účet v bance. Trvalé příkazy k různým pravidelným platbám mě už řadu měsíců, možná i déle, ubezpečovali, že mám finance v nejlepším pořádku. Z výplaty mi pravidelně každý měsíc bývalo několik tisíc korun a po letech tyto úspory měly představovat slušnou sumičku. Když na mě na monitoru počítače v internetovém bankovnictví vyskočilo číslo, zjistil jsem, že zůstatek na účtu tomuto předpokladu ani zdaleka neodpovídá. Historie výběru z bankomatů mi prozradila důvod. 2000 sem, 3000 tam.
Byla v tom jistá pravidelnost, o které jsem neměl sebemenší tušení. Zmocnil se mě vztek. Když na večer dorazil Richard domů, ujeli mi nervy. Parchant, ty jeden zatracenej! Jak jsi tohle mohl dovolit? Co se to s tebou stalo? Jak dlouho to svinstvo bereš? Předpokládal jsem, že se zastydí a bude toho litovat. Namísto toho se na mě usmál a odpověděl mi nějakou sarkastickou poznámkou. Ruka mi vystřelila automaticky. Okamžitě mi bylo jasný, že jsem to přehnal. Ležel na podlaze a z nosu mu tekla krev, když mě obdařil nenávistným pohledem. Na to se postavil a utekl z bytu. Volal jsem na něj z okna, ať se vrátí, že všechno společně vyřešíme. Samo sebou neposlechl. Zmizel a od té doby jsem o něm neslyšel. Asi po 2 minutách zaparkuji před domem, když tam mě zaujme mladá blondýnka, stojící naproti přes cestu u starých lázní. Přešlapuje z místa na místo, zatímco s někým telefonuje. Vystoupím z auta, nedopalek odhodím do kanálu, zatímco podívce střídavě pokukuji. Doma uložím mléko do poloprázdné lednice a namísto rumu si pro tentokrát do sklenky naleji pár deci mandarinkového džusu. Z poličky v obýváku popadnu dalekohled a zasnu světla. Digitální hodinky na mé ruce ukazují téměř 9 hodin večer. Jdu akorát. Skrze dalekohled se zadívám do oken protějšího činžáku, stojících vedle lázní. Často se zde odehrávají zajímavé věci. To nejlepší se však děje v bytě úplně vlevo v předposledním patře, obvykle kolem 9. hodiny večerní. V tuto dobu se má sympatická, zhruba 35letá sousedka obvykle chystá ke spánku. Donedávna tam bydlela s nějakým potetovaným svalovcem a v bytě se svítilo kolikrát až do noci. Poslední 2 měsíce ale žije sama a její návyky se tak změnily. Netrvá ani minutu, když se v její ložnici rozsvítí světla. Je to tady. Tak co pak sis pro mě dnes připravila? Krajky. Ty máš ráda, viď? Poté, co štíhlá hnědovláska v černých brazilkách a stejnobarevné podprsence vstoupí do pokoje, posadí se na postel a chvíli ťuká cosi do mobilu. Úplná Afrodita. Pohled hodný pro bohy. Poslední dobou často plakala. Patrně díky rozchodu s panem potetovaným. Dnes má ale očividně dobrou náladu. To rád vidím. Dálkovým ovládáním zapne malou televizi v rohu místnosti, pak se znovu postaví na nohy. Poškrábe se na levém stehnu a následuje zlatý hřeb večera. Prsty si přiloží na záda pod lopatky a jedním šikovným tahem si rozepne podprsenku. O vteřinu později odhaluje ňadra, přičemž pocítím touhu. Má ráda uklizeno, takže vršek odloží do šuplíku u nočního stolku. Následně na bocích uchopí kalhotky, přičemž polknu. Zády ke mně mi odhalí malý kousek pozadí, když Tom se zarazí a pohledne směrem k oknu. Ne. K mému zklamání se má předpověď zápětí vyplní. Polonahá kráska udělá 2 kroky mým směrem a zatáhne žaluzie. Doháje, povzdechnu si. Tak třeba zítra. Zklamaně usrknu džusu. Já pak na tom je byt na dní. Žádná změna. Pořád prázdno, i když v něm za poslední 14 dní proběhly už 3 prohlídky. O 2 byty vedle plešatý Aziat připravuje pozdní večeři. Z balkonu nad ním obtloustlý 50ník odhodí vajgl přímo na ulici. Dobytek. Postupně nakouknu do pár dalších bytů, kde se svítí. Nikde se ale neodehrává nic zajímavého. Už se chystám odložit dalekohled, když tom si znovu povšimnu dívky na ulici. Už netelefonuje. Jen stojí na místě a třese se zimou. Až nyní si uvědomuji, co mě na ní prve zaujalo. Není oblečená do zimy. Na sobě má jen slabé červené šaty. To je podivné. Jaké okolnosti ji mohly přinutit k tomu, aby se... Počkat, něco se děje. Dívce se po chodníku blíží muž černé čepici. V ruce drží nějaký předmět. Nedokážu identifikovat, co to je. Podle toho, jak se ohlíží, však vycítím nebezpečí. Dívka patrně zaslechne za svými zády kroky a otočí se. I ona při pohledu na muže znejistí. Neznámý na okamžik zaváhá a v zápětí se na dívku vrhne. Pro boha. Perou se spolu. Dívka sebou divoce zmítá. Patou boty zasáhne protivníka do holeně. Na to se jí podaří vymanit z jeho sebření a utíká. Musím něco udělat. Popadnu mobil a vytáčím 158.
Dívka se mezi tím ztratí v uličce mezi domy, muž se zmátoří a běží za ní. Policie České republiky. Právě jsem byl svědkem napadení nezletilé dívky. Skočím muži na druhé straně okamžitě do řeči. Rozumím, pane. Kde se to stalo? Město Tundrov, ulice Lázeňská. Nějaký chlap přepadl dívku přímo na ulici. Působilo to, jako by ji chtěl unést. Ona se mu vysmekla a zaběhla do uličky mezi domy směrem k divadlu. Viděl jsem to z okna svého bytu. Pospěšte si, ten chlap běžel za ní a vypadal nebezpečně. Na chvíli nastane ticho. Operátor patrně sděluje situaci dál. Dobře, pane. Vzpomenete si, jak byli dotyční oblečení? Dívka měla červené šaty, on měl čepici, tmavý kabát a myslím, že džíny. Dobře, posíláme na místo hlídku. Ještě mi sdělte vaše jméno, prosím. Odkašlu si. Soukup, Pavel Soukup. Děkujeme vám za zavolání, pane Soukupe. Brzy vás budeme na tomto čísle kontaktovat, tak buďte prosím při telefonu. Samozřejmě. Souhlasím a se vzájemným nashledanou ukončím hovor. Podívám se znovu z okna. Na ulici už ale nikoho nevidím. Bože můj, co to mělo znamenat? Chtěl tu holku okrást, znásilnit nebo snad unést? Na to odpověď patrně nedostanu. Udělal jsem ale dost. Neměl bych vyběhnout ven té dívce na pomoc? Policie může dorazit, až už bude pozdě. Vervačce jsem v životě nevyhrál, nejspíš bych tak jen ohrozil svůj vlastní život. Pochoduju z místa na místo a zvažuji, co udělat natolik dlouho, až už je k jakémukoliv činu pozdě. Posadím se na pohovku. Doufám, že ta holka bude v pořádku. Náhle dostanu příšerný strach o Richarda. Co když se zaplete s nějakou spodinou, která ho donutí dělat věci, které by ho samotného ani nenapadly? Je skutečně závislý na drogách? Pokud ano, jak pokročilá jeho závislost je? Zkouším mu znovu zavolat, stále je však nedostupný. Sedím a dívám se bezmocně do prázdna do chvíle, kdy se z ulice před domem ozve rána. Vyskočím na nohy a vyhlédnu z okna. Sluch mi evidentně stále dobře slouží, protože jsem se nepletl. Nějaké auto právě srazilo člověka. Co se to tu dnes děje? Přední světla osvěcují místo nehody, vidím tedy ve tmě před autem ležet, nerozeznám, jestli jde o muže nebo ženu. Řidič sedí stále v autě. Patrně volá záchranku. Ha, už leze ven. Sklání se u sraženého. V tom zaslechnu další zvuk. Chvilku mi trvá, než se dovtípím, že to je zevnitř bytu. Otočím se a vytřeštím oči, když za dveřmi v otevřených dveřích spatřím Richarda. Ve tváři je bledý jako mrtvola na patologii, která se rozhodla si dopřát poslední procházku. Pocítím ohromnou úlevu a zároveň vztek. Máme si toho tolik, co říct. Ale všechno hezky po pořádku. Padej do pokoje, pak si promluvíme. Beze slova mě poslechne, což mě překvapí. Že by si konečně uvědomil, jak pitomně si počíná? Uvidíme. Opět vyhlédnu z okna na místo nehody. Chvíli zmateně vžourám očima. Kromě sražené osoby ležící na silnici nikoho nevidím. Žádný pohyb. Auto je nastartované a stojí tak, jak bylo předtím. Světla svítí a dveře u řidiče jsou otevřené. Kde je ten chlap? Utekl snad? Blbost, to by tam přece nenechal auto. O pár minut později, kdy se situace na ulici absolutně nějak nezměnila, odemykám mobil, rozhodnutý přivolat záchranu službu sám. V tom se však konečně na místě znovu objevuje řidič vozidla k mé nesmírné úlevě s uniformovaným policistou po boku. Díky bohu. Policista se sklání u ležící osoby. Krátce na to mluví cosi do vysílačky. Tak to by bylo. Ještě bych se rád dozvěděl, co se stalo s tou holkou. Zeptám se na to policii, až mi zavolají. Teď je na řadě Richard. Projdu na konec chodby, kde se zastavím u dveří synova pokoje. Zaťukám a čekám. Nic. Zkusím to znovu. Richarde? Neozývá se. Má sluchátka nebo mě snad záměrně ignoruje? Richarde! Pěstí zabuším silně do dřeva, což by ho mělo upozornit. Nic? Poleje mě vlna strachu. Tohle není sranda, jsi v pořádku? Ticho jako v hrobě. Jestli mě jenom ignoruješ, tak si mě nepřej. Richarde, slyšíš? Divoce lomcuju klikou. Když se i nadále neozývá, opřu se zády o zeď a vykopnu pravou nohou před sebe. Staré dveře se rozletí a prásknou o roh stolu za nimi. Ríšo! Vykřiknu s děšením, když ho spatřím bez hnutě ležet na posteli. Má otevřené oči
a ústa také trochu pootevřená. Na koberci vedle se válí použitá injekční stříkačka a pásek. Bože, to ne, vyjeknu nahlas, když mi dochází, co se zde odehrálo. Přiskočím k synovi, uchopím ho za ramena a zatřesu s ním. Nereaguje. Ríšo! Z očí mi vytrysknou slzy. Nedýchá. Žádný tep. Okamžitě zahajuji masáž srdce. Nefunguje to. Volám záchranku, přičemž mi oči sklouznou k prázdné stříkačce a v tom si uvědomuji děsivou pravdu. Můj syn je mrtvý. Ondřej Richtera. Je pak dlouho tam hodláš být, sestřičko? Vždycky jsi se chtěla jít pobavit s lidmi tvého věku. Teď, když tu otec není, si k tomu konečně dostala příležitost. Jsem za to rád. Hezky si to užij a já tě zatím počkám tady. Dívám se z okna své dodávky na dům pokrytý bílými vánočními světýlky, kam se mi sledoval z města. Překvapilo mě, že jsem přijela s těmi třemi nánami, co ji ve škole šikanují. Kdybych to věděl dříve, už dávno bych si je podal. Našel jsem tě ale až nedávno, sestřičko, omlouvám se ti. Bojím se, že ji tady nějakým zákeřným způsobem ublíží. Jestli ano, ať si mě nepřejí. Jak říkám, nebyl dobrý nápad s těmi třemi cokoliv podnikat. Mnohem víc mě ale ohromilo, že jsi k této příležitosti oblékla ty červené šaty. Když jsem tě v nich uviděl, věděl jsem, že jsi to skutečně ty. Tentokrát ano. Chceš mi to těmi šaty naznačit, že? Vzkaz přijat a pochopen. Už brzy budeme opět spolu. Nemohu se dočkat. Ten čas se ale vleče. Není tam ani 2 hodiny, mně to ale připadá jako věčnost. Musím být trpělivý. Jsem skoro na konci. Dnešní noc bude onou nocí. Narazil jsem na tu pravou. Nebude to jako u těch předchozích. Vybavuje se mi myšlenka na tu poslední. Pse, větší lhářku jsem v kleci ještě neměl. Manipulovala se mnou a to jsem se o ní tak pečlivě staral. Vynášel jsem jí nočník, krmil ji, umýval. Má skutečná sestra by se přede mnou sléci nestyděla. To měla být první indicie, že opět nemám tu pravou. Oblekl jsem jí červené šaty, její šaty. Radost ale neměla a jak se mě bála, když jsem jí ostříhal vlasy tak, jak je měla mít. Má sestra je měla kratší. Ani ty stříbrné náušnice nepoznala. Indicie 2 a 3. Z kraje se spouzela. Tvrdila, že se nejmenuje Uršula a prosila mě, ať ji pustím domů. Tady jsi doma? Co pak to tu nepoznáváš? Když budeš hodná holka, pustím tě z klece a budeš moci jít nahoru do svého pokoje. Zůstal tak, jak si ho zanechala naposledy. Cože? Kdo si myslíte, že jsem? Musel jste si mě s někým splést? To mě vytočilo. Nechtěl jsem ji uhodit. Zpětně toho ale nelituji, když nyní vím, že to nebyla ona, koho jsem hledal. Definitivně v tom utvrdil její pokus o útěk potom, co mě téměř přesvědčila, že to ona je. Celou dobu to ale jen předstírala. Dal jsem jí volnost, bedlivě jsem ji však pozoroval. Tušil jsem, že něco není v pořádku. Spal jsem s ní v posteli, tulit se moc nechtěla. Má vlastní sestra se mnou mazlila ráda. Indicie 4. Jednou ráno jsem šel na záchod a v tom se to stalo. Skutečně si myslela, že mi dokáže utéct. Naivka. Tím si prakticky podepsala rozsudek smrti. Každý za své činy neseme následky. Skončil jsem to ale až ve chvíli, když jsem se jí podíval do tváře, natáhl jsem k ní malíček a řekl: bojím se, že ti ublíží. Správnou odpověď jsem ale opět neslyšel. Ještě žádná mi nebyla schopná říci. Bylo to velké zklamání, ne však větší než den, kdy se to všechno odehrálo. Stalo se to jednou o Vánocích. Bylo mi teprve 8 let, sestře 17. Vybavuji si to dokonale. Otec odešel na odpolední směnu do fabriky. Oba jsme jako vždycky pocítili ohromnou úlevu. Když nebyl doma, nikdo nekřičel, nebyl nás, nehrozilo žádné nebezpečí. Mohli jsme dělat, co jsme jen chtěli. Pár hodin si se mnou Uršula hrála na schovávanou. Kolem 5. se ale na celou hodinu zavřela v koupelně. Nechápal jsem, co tam tak dlouho dělá. Když vylezla, vypadala jako princezna.
Byla nalíčená, vonila sladkým parfémem, podobným jako kdysi máma, než odešla do nebe. Na sobě měla nádherné červené šaty. Oči mi málem vypadly z důlku, když se zatočila dokola a sukně ji zavlála ve vzduchu. Sluší mi to, bráško? Zeptala se, přičemž se radostí nepřestávala usmívat. Vypadáš jako šípková růženka? Rozesmála se. Políbila mě a utíkala po schodech do patra do svého pokoje. Běžel jsem za ní a pozoroval, jak se prohlíží v zrcadle, načež si připnula nádherné stříbrné náušnice ve tvaru kapek vody. Myslíš, že to tu dnes zvládneš pár hodin sám? Vytřeštil jsem oči. Ještě nikdy mě tu samotného nenechala, když otec nebyl doma. Sám? Ale co táta? Zase ti ublíží, když na to přijde. Při té představě se zatřásla a přestala se usmívat. Vrátí se z práce až po 10. večer. Do té doby budu doma. Na to si klekla na kolena a se vší vážností mě chytla za ramena. Ty mu ale o tom nikdy nesmíš nic říct, rozumíš? Vyděšeně jsem přikývl. A kam půjdeš? Znovu se usmála. Na vánoční ples, kamarády, zašeptala, jako by nás někdo mohl slyšet. A přesně v tu chvíli bouchly domovní dveře. Oba jsme sebou s děšením trhli. Nemohli jsme to tušit, ale otec to odpoledne v práci strávil pouhých 10 minut. Tak dlouho jeho šéfovi trvalo, než ho vyrazil za opakované opilství v zaměstnání. Odtamtud šel rovnou do hospody, kde pár hodin seděl a v pití pokračoval. Děcka, kde jste do prdele? Oba dva jsme věděli, že když ji otec najde takto vyparáděnou, bude to mít katastrofické následky. Uršula v zoufalosti těkala očima po pokoji, ve snaze přijít na to, co by měla udělat. Bylo jí jasné, že se nestihne odlíčit a převléct, než otec dojde nahoru za námi. Klíč ode dveří už dávno zabavil. Udělala to jediné, co v tu chvíli mohla. Popadla mě a strčila do skříně. Nevydej ani hlásku, ať se děje cokoliv. Už se chystala za mnou zavřít dvířka, když jsem ji zastavil. To byl ten okamžik, který se mi od té doby opakuje v hlavě každý den jako nekonečná smyčka. Natáhl jsem k ní malíček a řekl, bojím se, že ti ublíží. Navzdory situaci se na mě vlídně usmála a naše malíčky se na krátkou chvíli propletly. Společně až do skonání světa. Řekli jsme oba zároveň, jako již mnohokrát předtím v podobných situacích, kdy otec řádil a my jsme měli strach. Viděli jsme tak, že jsme tu jeden pro druhého. Dodávali jsme si odvahy a vždycky to nějak překlenuli. Tentokrát to ale nestačilo. Po tvářích mi při těchto vzpomínkách stékají slzy. Přehrabuji se v přihrádce a hledám balíček s papírovými kapesníky, když Tom se dveře domů přede mnou otevřou. Spatřím dívku v červených šatech. Zarazím se. Vypadá utrápeně. Ze schodů se bere kabát, který kdosi před chvílí vyhodil z balkonu. Nevěděl jsem, že patří tobě, sestřičko. Uršula šmátrá v kapsách, odkud vytáhne telefon. Ty tři nány spolu s nějakým klukem na něco si z balkonu pokřikují. Na to se uplakaná dívka rozeběhne vstříc zimní noci pouze v šatech. Co jí to provedli? Startuji dodávku a vyrážím za ní. Nikde ji nevidím. Kam běžela? Nemůžu ji ztratit. Do háje. Běžela směrem k městu. Někde na ní musím narazit. Tady je. Klečí na zmrzlém chodníku před nějakým polorozpadlým domem. Zahledl jsem ji na poslední chvilku. Jsem jen kousek od ní. Kdybych zastavil, mohl bych ji vyplašit. Pomalu jedu ulicí dál. Ve zpětném zrcátku vidím, že se dává znovu do běhu. Míří dále k městu. Původně jsem ji chtěl zbalit v baráku, kde žije. Počkal bych si na ní ve vchodě. To jsem ale předpokládal, že ji mnohem později někdo odveze a ona bude chodbou domů procházet sama. Tento rok je to složitější. Tahle holka, krom do školy, což se děje ve dne, kde je kolem ní spousta lidí, skoro nikam nechodí. A když, tak s tím chlapem, kterému říká tati. Málo příležitostí, jak se jí zmocnit, respektive téměř žádné. Až na dnes. Navzdory tomu, že jsem přesvědčený, že je to skutečně ona, koho hledám, by se mnou dobrovolně určitě nešla. Musí jí to dojít samotné. A to si vyžaduje pár týdnů v kleci. Zastavím na kraji silnice a vypnu motor. Až kolem bude probíhat, otevřu dveře, vyskočím a zmocním se jí. Už je skoro tady. Musím si to dobře načasovat. Pravou ruku přiložím na kliku u dveří a vyčkávám.
Už jen pár sekund. U vchodu domu hned vedle se náhle rozsvítí světlo. Okamžik na to ven vychází nějaký děda s čoklem. No to si snad děláš? Dívka proběhne kolem mé dodávky a pokračuje dál. Štěstí mi dnes v noci do karet zrovna nehraje. Nevadí, nevadí. Najdu si další příležitost. Opatrně se dám za ní. Světla nechávám zasnutá. Musím počkat, až někde zastaví. Chudáček, musí v těch šatech mrznout na kost. O chvilku později se dostáváme na kraj města. Zastaví hned v první ulici u nějaké staré barabizny mezi dvěma činžáky. Zastavuju rovněž, několik desítek metrů od ní. Vyděsím se, když zahlédnu, že telefonuje. Sakra. Nepotrvá dlouho a bude tu mít odvoz. Nějaký muž s nákupní taškou zastaví své auto kousek od ní. Hned se ale ztratí v jednom z domů. Nikdo nikde. Je to ale hodně pitomý místo pro únos. Nedá se nic dělat. Z přihrádky vytáhnu paralyzér. Moc šikovná věcička, když potřebujete člověka ochromit. Nasazuji si čepici a vystupuji z dodávky. I hned zaslechnu chichot. Naproti přes cestu stojí ve vchodě jednoho z domů mladý páreček. Muckají se. S uvědoměním, jak moc jsem nepřipravený, zalezu zpět na místo řidiče. Co teď? Nejeví známky toho, že by chtěli zapadnout dovnitř nebo se rozejít. Trvá to několik nekonečných minut, než si ti dva vzájemně vymění dostatečné množství slin. Týpek plácne holku po zadku, poslední pusa a pak konečně odchází. Holka mu chvíli mává, pak se ztratí za dveřmi. Má vyvolená je pořád na místě. Všude klid. Jestli se nestřetnu s někým, koho si zavolala, bude to zázrak. Teď nebo nikdy. Vystupuji z auta. Uršula stojí zády ke mně, čehož využiju, a blížím se k ní rychlým krokem. Srdce mám až v krku. Ohlédnu se. Vzduch je stále čistý. Kus od ní zvolním tempo, abych na sebe zbytečně neupozornil. I tak se ale otáčí. Pokračuji dál jako by nic. Na moment však v chůzi zaváhám, což ji podvědomě varuje. Idiot, já jsem takovej idiot. Když přede mnou o krok ucouvne, je mi jasné, že mé úmysly odhalila. Neváhám už ani sekundu. S připraveným paralyzérem v ruce po ní skočím. K mému překvapení reaguje pohotově. Všimne si zbraně a jedním silným úderem loktem jí vyrazí z ruky. Přiskočím jí za záda a mocně jí sevřu v úrovně paží z obou stran. Kope sebou, zmítá se. Potřebuje ten paralyzér, takhle ji až do dodávky nedostanu. Tentokrát je to její pata, která mi uštědří další pecku do holeně u levé nohy. Au! Vydám ze sebe nechtěně nahlas a bolestí v sevření povolím. Okamžitě využije situace. Vysmekne se mi a dává se na útěk. Ne, ne, to ne! Uršulo, počkej, to jsem já! Ječím na ní, ona ale nezastaví. Popadnu paralyzér a utíkám za ní do uličky mezi činžáky naproti přes cestu. Má náskok. Noha mě bolí jako čert. Hergot. Sestřička má pořádnou páru. Jak ale běžím dál, bolest rychle ustupuje. Pár desítek metrů přede mnou Uršula vyběhne z uličky do další ulice a dává se doprava. Musím ji dostihnout za každou cenu. I kdyby se mi to podařilo, co pak? To se mám vláčet se jim bezvládným tělem k dodávce takovou dálku? Někdo mě může vidět. Proklatá situace. Vyřítím se z uličky a dávám se směrem, kterým běžela. Nikde ji nevidím. Doběhnout až na konec dlouhé ulice a pak uhnout další cestou, to nemohla stačit. Mimo to nevidím žádné další uličky mezi domy, kudy by se mohla dát. Kde je? Míjím řadu kontejnerů a pokračuji dál. O malou chvíli později zvolním a nakonec se zastavím. Už vím, kde je. Zvolila jediný možný úkryt. Ve tmě jsem ji přikrčenou za kontejnery neměl šanci spatřit. Určitě tam ale je. Tiše se vrátím k popelnicím a naslouchám. Je ticho. Polez ven, řeknu nahlas, s odpovědí si dává na čas. Co po mně chcete? Na tohle nemám čas. Vybavovat se můžeme až doma. Kopnu do jednoho z kontejnerů. Čistě náhodou jsem trefil zrovna ten, za kterým se ukrývala. Uršula padne na záda a naříká. Rychle k ní přiskočím a kleknu ji na břicho. Ahoj, sestřičko. Tak zase spolu? Podívá se na mě jako na šílence. Co pak mě nevidí ráda? Vždyť jsem to já, její malý bráška. Začne sebou znovu zmítat
což ve mně vyburcuje vztek. Přiloží mi paralyzér ke stehnu a zmáčknu tlačítko. Oči se jí rozšíří bolesti, pak povadne. Vstávám a chystám se jí zvednout, když spatřím policejní auto se zapnutým majákem. Do prdele! Vteřinu váhám, pud sebezáchovy mě následně přinutí udělat to jediné možné. Dávám se na útěk. Když doběhnu zpět k uličce mezi domy, kudy jsem Uršlu před chvíli pronásledoval, rychle se ohlédnu. Neviděli mě, to už by se dali za mnou. Pokračuji uličkou. Musím okamžitě zmizet. Teď jim dá Uršula můj popis. Co ale mohla ve tmě vidět? Můj ksicht v čepici, podobný statisícům jiných chlapů? Beznaději mě přepadne až ve chvíli, kdy si uvědomuji, že ode dneška bude mnohem složitější dostat mou sestřičku domů. Ode dneška se bude ohlížet za rameno pokaždé, co vyjde z domu na ulici. Sakra. Jak se to mohlo takhle pos... Myšlenky mě naruší nečekaný příval bolesti a šoku poté, co vyběhnu z uličky přímo do silnice. Spatřím světla a okamžik na to svět kolem mě potemní. Kde to jsem? A třeští mě palice. Promlu si oči, když v tom pocítím, že na hlavě něco mám. Nějaký obvaz. V ruce cítím nepříjemný tlak. Jsem napichnutý na kapačku. To ne. Jak přicházím k sobě, vrací se mi poslední vzpomínka. Byly tam světla a pak ta bolest. Jakoby do mě vrazil tank. V tom mi to dochází. Zabraný do myšlenek na Uršulu jsem vyběhl přímo do cesty a srazilo mě auto. Do hajzlu. Může tahle noc být ještě horší? Moment. Co když už není noc? Jak dlouho jsem byl mimo? Rozhlédnu se po nemocničním pokoji. Krom spícího muže u dveří jsem tu sám. Ležím na posteli přikrytý bílou peřinou. Vlevo u mé hlavy spatřím obrazovku. Monitoring životních funkcí. Za ním je veliké okno. Venku je stále tma. Oknem vidím asfaltovou cestu, zaparkovanou sanitu a vchod do budovy naproti. Jsem v přízemí, to je dobrá zpráva. Moment, je tu ještě někdo? Zamžourám očima, v tom na druhé straně místnosti spatřím za sklem u stolu sedět sestru. Ne mou, tu zdravotní. Pár vteřin přemýšlím o své situaci, pak pozvednu ruku a co si zamumlám. Sestra ke mně okamžitě přispěchá. Je hezká. Připomíná mi trochu mámu. Vítejte zpátky. I hned zavolám doktora. Bude tu každou chvíli a informuje vás o vašem zdravotním stavu. Co se mi stalo? Řeknu na oko sotva slyšitelně, zároveň si pod peřinou nenápadně vytáhnu z ruky kanilu. Měl jste nehodu. Doktor vás zarazí se, když si z druhé ruky strhnu tlakoměr. Počkejte, to nemůžete, řekne s obavou v hlase a přistoupí blíže ve snaze překazit mi mé počínání. V tu chvíli i popadnu levačkou kolem krku. Zděšení mi třeští oči a uchopí mou ruku oběma svými. Její hubené paže ale oproti mým nemají šanci. Posadím se na posteli, nepolevující v sevření. Kde mám oblečení? Zeptám se tiše a s ledovým klidem. Sestra kývne směrem k malé skřínce vedle mé postele. Děkuju, moc jste mi pomohla. Řeknu s úsměvem a druhou rukou, ženě napálím pěstí přímo pod oko. Zroutí se jako domeček z karet. Nenechám ji upadnout na podlahu. Mohlo by to probudit spícího muže v místnosti. Opatrně ji položím v bezvědomí na postel a z rudy si odlepím svody. Obva si na hlavě raději nechám. Opět na nohou si sám sebe prohlížím. V nemocničním andělu vypadám jako bílá paní. Ze skřínky vytáhnu své strojení. S jeho oblékáním se ale neobtěžuji. Kdykoliv někdo může vejít do pokoje. Otevírám okno, do místnosti v tom okamžiku pronikne ledový závan. Sotva metr výšky. To se skočím v pohodě i s tím, že se mi slušně točí šiška. Přikrčený prchám podél budovy z nemocničního areálu. Na nikoho teď v noci díky bohu nenarazím. O kus dále, ukrytý za řadou garáží, se převlékám. Prohledávám kapsy kabátu. Kde mám paralyzér? Našli ho snad u mě a sebrali mi ho? A teď mi dochází, že jsem ho měl v ruce, když mě srazilo to auto. Musí ležet někde na ulici. Nevadí. Doma mám další dva. Temné myšlenky mě přinutí na okamžik spanikařit. Doklady u sebe záměrně nenosím, neznají tedy mou totožnost. Mou dodávku také určitě nemají. Ta je zaparkovaná kus od místa,
kde jsem Uršulu napadl. Co tedy mají? Mou tvář na kamerách z nemocnice? Jsou tam vůbec nějaké? Na chodbách možná ano. Dělali si o mě nějaké záznamy? Nevím, jak v těchto situacích postupují. Rozhodně to ale není dobré. Hlava mě znovu zabolí, když si přes obvaz natáhnu čepici. Nedokážu pořádně uvažovat. Zajdu pro dodávku a pojedu domů. Tam si odpočinu a vymyslím, co dál. Kapitán Tomáš Pavelka. Tundrov, hnusný město. Působí tak temně. I když za tento dojem je dost možná do jisté míry zodpovědná má ponurá nálada. Posadím se zpět na židli, usrknu toniku a znovu si procházím materiály, co jsem nashromáždil. Spíš to jsou všechno jen mé domněnky. Nic z toho nemám fakticky podložené. Dává to ale smysl. Je v tom vzorec. V Česku zmizí průměrně za rok kolem 3000 osob. Většina se najde. Pár desítek ale ne. Co se týče osob mladších 18 let, tam jsou statistiky podobné. Všiml by si tedy někdo, že za posledních 9 let mezi těmito osobami zmizela každý rok jedna dívka ve stejném věku? Já ano. Dívka mi po každé 17 let. Náhoda? Mohla by být. Kdyby si všechny nebyly až náramně podobné. Všechny bez výjimky. Na stole mám rozložené fotografie o něch zmizelých dívek. Blonďaté vlnité vlasy, kolem 170 cm, modré oči, střední postava. Stále náhoda? Dobře, přidám další vodítko. Každá z těchto dívek zmizela rok po roce, po každé kolem Vánoc. Není v tom naprostá pravidelnost, například po každé 20. prosince. To je ale logické. Pachatel by těžko dostal příležitost k únosu každý rok ve stejný datum. Musí je dlouho sledovat, zmapovat jejich návyky, kam často chodí, co rádi dělají, a vybrat si vhodný moment. Pořád málo? Mám tu ještě jednu věc. Když se podíváme na mapu Česka, můžeme si zmapovat místa, kde dívky zmizely. Začalo to v Mostě, potom Petrohrad, Plzeň, Strakonice a tak dále až do Hradce Králové, kde se vloni odehrál poslední únos a já jsem přesvědčený, že oběť číslo 10 si ten parchant vytipuje právě zde, v podkrkonošském městečku Tundrov. A bude to zároveň velké finále. Jak to vím? Jednoduše. 10. lokace, právě tady v Tundrově společně s předchozími 9 místy únosu, vytvoří na mapě téměř dokonalé písmeno U. Připadá vám to jako případ z detektivního seriálu? Rozumím. Tak to přišlo i mému nadřízenému. To mě těžko říct. Možná jen hledáš věci tam, kde je chceš vidět. I kdyby na tom bylo něco pravdy, víš, že bych ti neměl dovolit na tom makat. Je to pro tebe osobní. Nicméně, když zvážím léta tvé vynikající služby, dělej na tom. Neoficiálně. Pokud na něco přijdeš, dej mi okamžitě vědět, jasný? Znovu pohlédnu na fotografie zmizelých dívek. Očima se zastavím u oběti číslo 7. Modrýma očima se na mě z obrázku dívá má dcera. Tereska. 7. oběť mého neznámého. Tak moc mi chybí. Zmizela před 3 lety v Jihlavě, kam jsem ji na vánoční prázdniny odvezl k babičce. Moje matka na tom v tu dobu nebyla zdravotně nejlépe a Tereska s ní chtěla trávit čas. Já měl hrozně moc práce, jako vždycky. Měl jsem tam být taky. Jednoho večera šla vyvenčit babičky voříška jen kousek před barák. Psa našli uvázaného u lampy a Teresku už od té doby nikdo neviděl. Netrvalo dlouho, než mě a mou ženu zármutek rozdělil. Rozvedli jsme se pouhý rok na to. Předpoklad, že má dcera již není mezi živými, je logický. Já ale stále doufám. Ta bezmoc je ničivá. Stravuje mě zevnitř 3 nekonečné roky. Přijdu na to, co se stalo. Před sebou mám rozloženou mapu s 9 tečkami. Co je U? Může to znamenat cokoliv, nebo taky nic, a já se tak jen honím za přeludem. Tomu ale nevěřím. Nemůžu. Co dělá s těmi holkami po tom, co je unese? Proč to dělá? Pociťuje nutkání zabíjet, znásilňovat, mučit? Jaké je jeho modus operandi? Každá z dívek zmizela beze stop, důkazů i svědků. Nemám skoro nic.
Těžko sestavit profil, mohu jen hádat. Pokud můj neznámý není jen výplod mé fantazie, bude inteligentní, opatrný, nenápadný. Nebude na něm nic výstředního, snadno splyne s davem. Dovolenou trávím v tundrově už 3 dny. Sedím v hotelovém pokoji, nebo jen tak brouzdám městskými ulicemi a čekám, jestli se něco semele. Musí, sakra. Nedávalo by smysl, kdyby... Zazvoní mi telefon. Popadnu ho do ruky a podívám se na displej. Tonda. Na tohle jsem čekal. Můj bývalý spolužák z akademie, Tonda Beránek, dělá shodou okolností v tundrově vedoucího funkcionáře policejního oddělení. Vysvětlil jsem mu, na čem dělám, i to, že podle mého mínění existuje vysoká pravděpodobnost únosu dívky v jeho městě. Nevzal to úplně vážně, nebyl však ani skeptický. Na jeho názoru mi ve skutečnosti nesejde. To podstatné byl jeho příslib, že pokud nějaké podobné hlášení dostane, dá mi o tom i hned vědět. Tondo, započnu rozhovor nedočkavým tónem. Čau, Tome. Je tu jedna čerstvá událost. Možná jsi měl pravdu. Po jeho slovech mi srdce téměř vyskočí z hrudi. Poslouchám. Hele, prozatím se moc nezrušuj. Máme oznamovatele, který tvrdí, že nějaký chlap napadl dívku zhruba ve věku 17 let, jak si předpokládal. Není prozatím jistý, jestli se mělo jednat o únos. Svědek ale tvrdí, že to tak vypadalo. Pokud to tak pachatel mínil, nepovedlo se mu to. Ta holka se obstojně bránila a dala se na útěk. Hlídka ji o chvilku později našla ležet ve vedlejší ulici. Pachatel unikl. V duchu zakleju. Je ta holka v pořádku? Je v šoku, ale vypadá to, že bude. Ulice Javorská. Pokud net vyrazíš, stihneš to, než ji odveze sanita. Mým lidem jsem dal vědět, že na místo dorazíš. Nazdory situaci se usměju. Jedu. Díky moc, kamaráde. Máš to u mě. To si píš, že mám. Měj se, kámo. Ukončím hovor, popadnu bundu, služební zbraň a doslova vystřelím z hotelu na parkoviště. Nastartuji svého Volkswagen Turana a vyrazím na cestu. Na místě jsem o pár minut později. Majáky osvěcují doslova celou ulici. Kapitán Pavelka, kriminálka Praha 1. oddělení. Řeknu nejbližšímu policistovi a ukážu služební průkaz. Překvapeně ke mně vzhlédne. 1. oddělení představuje policisty zabývající se těmi nejvážnějšími trestnými činy, což samo o sobě zbuzuje dojem. Víme o vás. Dívka sedí v sanitě. Našli jsme ji ležet tady u kontejneru. Bylo těžký z ní něco dostat. Ten chlap na ní použil paralyzér. Už se ale pomalu rozmluvila. Pachatel ji nejprve napadl o ulici dál. Prali se, pak ji pronásledoval až sem, kde ji dostihl. Následně z místa utekl, když jsme se objevili my. Ten muž támhle, to je její otec. Měli vyzvednout, než ji pachatel napadl. Psovot už je na cestě. Přikývnu na poděkování a zamířím směrem k sanitě. Na místě už je většina týmu. Vidím technika, vedoucího výjezdu, operativce. Zdena Skořepová? Zeptám se dívky přívětivým tónem. Muž po mé pravici odpoví za ní. Ano, to je má dcera. Znovu pohlednu na dívku. Neuvěřitelné. Ta podoba. Jako bych se díval do tváře své Teresce. Nemůže to být náhoda. Je mi jasný, že už se vás policisté hodně vyptávali. Můžete to ale pro mě prosím ještě jednou zopakovat? Řekla už všechno vašim. Přeruším dívče na otce s dvižením ruky. Je to nutné. Bude to jen chvilka. Muž zbrunátní, dál ale mlčí. Začněte od začátku. Co přesně se stalo? Dívka potáhne nosem a snaží se zadržet slzy. Já čekala jsem na tátu, až mě vyzvedne. Tady kousek u starých lázní u silnice. Najednou se za mnou objevil ten chlap. Hned mi bylo jasný, že to není jen kolem jdoucí. Podle toho, jak se zarazil, když jsem se k němu otočila. Viděla jsem, že má něco v ruce. Byl to paralyzér. Vrhl se na mě. Křičela jsem, ale nikdo nikde v okolí nebyl. Dívka se rozpláče. Její otec vedle mě skřípe zuby. Musí to pro něj být těžké slyšet. Trpělivě čekám, než bude schopná pokračovat. Bránila jsem se, co to šlo. Kopla jsem ho do nohy. To pomohlo a on mě na chvíli skoro pustil. Vytrhla jsem se mu a utíkala do uličky mezi domy. Doběla jsem až na tohle místo. Byla hrozná zima. Už jsem nemohla dál, tak jsem se schovala tady za kontejnery. Chvíli jsem myslela, že jsem z toho venku, když kolem mě proběhl. On se ale vrátil a řekl mi, ať vylezu. Pak kopl do kontejneru, za kterým jsem byla schovaná. Spadla jsem na zem a v tom na mě skočil. Pak už mám všechno zmatené.
Pamatuju si hroznou bolest. Dal mi výboj z toho paralyzéru. To vím určitě. Viděla jsem ty jiskry. Nevím přesně, co se stalo potom. Najednou tu byli policajti a on už byl pryč. Rozumím. Myslíte si, že vás chtěl někam odvléci? Unést? Přikývne. Určitě. Neříkal nic o tom, abych mu dala peníze nebo mobil. Od začátku na mě chtěl použít ten paralyzér a když se mu ho náhodou vyrazila z ruky, snažil se mě odtáhnout pryč. Co jeho tvář? Viděla jste ji? Dívka zavrtí hlavou. Byla tma. Měl černou čepici, ale na obličeji jsem se během zápasu nesoustředila. Přikývnu na srozuměnou. Vzpomenete si, co dalšího měl na sobě? Džíny. Myslím, že tmavě modré. Tmavý kabát, černé boty. Dobře, co jeho postava? Byl nízký, vysoký, hubený nebo tlustý? Dívka znovu uroní několik slz. Říkala, že byl menší, tak 180 cm. Prý byl hodně silný a měl široké ruce. Dívka na otcova slova přikývne. Muž se náhle zarazí. Bože můj. S přikrčeným obočím k němu zhlédnu. Napadlo vás něco? Muž polkne. Ano, teda ten muž, kterého jsem srazil, on... Odmlčí se. Vy jste někoho srazil? Přitaká. Jo, zhruba chvíli potom, co se to odehrálo tady. Srdce mi píchne, když mi dojde, kam míří. Pokračujte, rychle. Dobře, no, ten chlap vyběhl z uličky mezi domy přímo mě před auto. V té samé ulici tady kousek, co mou dceru někdo napadl. Vystoupil jsem a zjistil, že je mimo. Tekla mu krev z hlavy. Já neměl jsem u sebe mobil, ale viděl jsem policejní maják. Běžel jsem na tohle místo, objel policajty a tady z deníčku. Řekl jsem hlídce, co se stalo a s jedním z policistů se vrátil na místo nehody. Sanitka toho muže už odvezla do nemocnice. Zlostí vytřeštím oči. Vsadím se, že popis seděl na pachatele, kterého právě popsala vaše dcera, že? A ano, troufám si říct, že přesně. Povzdechnu si. Jak to, že tehle civil je první, kdo si to spojil dohromady? Idioti. Je to tu samej debil. Děkuju. Řeknu a dám se do běhu. Tmavá sněhová břečka se rozletí do všech stran, když se šlápnu pedál k podlaze. Oblastní nemocnice Tundrov. Vykřiknu. Mobil ve stojánku na palubce mě o 2 vteřiny později začíná navigovat. Na místo se dostávám o 10 minut později. Ten parchant bude ležet na jipce. Osobně si ho tam najdu. Zaparkuji na prostorném parkovišti a chystám se vystoupit. Když Tom spatří muže, utíkajícího z nemocničního areálu. Obvaz na hlavě, na sobě má anděla. Je nízkého vzrůstu a v rukou drží oblečení. Tep se mi rázem zrychlí. To je on, můj pan neznámý. Jsem si tím téměř jistý. V mysli se mi zrodí pravděpodobný scénář. Probral se v nemocnici, ihned si uvědomil rizika a teď prchá. Pravdivost mé teorie se mi potvrzuje ve chvíli, kdy zpoza garáží uhání směrem k místu, kde přepadl tu holku. Na sobě má nyní černou čepici, kabát a džíny. Nejraději bych ho rovnou zatkl. To by ale nebylo dvakrát moudré. Něco bychom mu snad dokázali, ale ne dost. Raději se podívám, kam zaleze, a teprve pak budu jednat. Opatrně ho sleduji dobrých 20 minut. Celou cestu běží, nepolevující v tempu. Slušná kondice. To snad není možný. On se opravdu vrací na místo činu. Tak tady nechal auto. Nastupuje do černé dodávky a předpisovou rychlostí projíždí klidně skrze město jako nějaká mamča na nákup. Pokračuji za ním téměř hodinu směrem na Prahu. Kus za Hradcem Králové uhýbá doprava. Chvíli na to se ocitáme v nevelké vesnici s názvem Ponděliště. U místní hospody znovu odbočuje a pokračuje polní cestou k lesu. Vypnu světla a v dostatečném odstupu jedu za ním. Polknu, když si uvědomím, že jde do finále. V dálce přede mnou se rozsvítí brzdová světla. Parkuje u 2-patrového domu. Zastavím asi 100 metrů od něj a vyčkávám. Dům u lesa na samotě. Dokonalé místo pro sériového vraha. Tady skončila i má dcera. To už brzy zjistím. Automatické světlo u vchodu se rozáří a já vidím, jak pan neznámý vstoupí do domu. Mám tě, ty parchante. Dnes nastal den zúčtování. Ještě předtím, ale musím dodržet jeden slib. Ze stojánku vezmu mobil a vytočím číslo svého nadřízeného.
Tome, co se děje? Řekne šéf do telefonu bez pozdravu jako obvykle a zívne. Pravděpodobně už leží v posteli. Mám ho. Následuje pár vteřin ticha, ve kterých slyším, jak se na druhé straně na posteli sprutka posadí. Takže jsi měl pravdu. Jo, měl. Povzdechne si. Kde jsi? Stojím kus od jeho domu. Řeknu, stručně popíšu šéfovi situaci a nadiktuji mu adresu z navigace. Dobře, moc dobře. Pošlu ti tam zásahovej tým. Kontroluj situaci, ale sám nic nepodnikej. Nastane ticho. Tomáši, nechoď tam sám, rozumíš? Díky, Karle, za všechno. Tome! Ukončím hovor. Na mobilu vypnu zvuky i vibrace. Asi minutu sedím na místě řidiče s rukama na volantu a promýšlím situaci. V hlavě mi vyskakují fotografie všech těch dívek. Byly tak nevinné. Celý život měli před sebou. Je čas, aby se jejich rodiny dozvěděly, co se s nimi stalo. Čas to skoncovat. Vystupuji z auta a odhodlaně zamířím k domu. Ledový vítr mě na tomto temném místě bodá do těla jako tisíce malých jehel. Vytáhnu pistoli a odjistím ji. Zaberu zakliku u hlavního vchodu. Je zamčeno. Tiše obejdu dům na druhou stranu. Je tu i zadní vchod, k mé smůle také zamčený. Usměj se, když si vybavím situaci o 2 dny zpátky. Vyšel jsem ze svého bytu v Praze pro balíček od PPLky. Když jsem se vracel domů, zjistil jsem, že nemám klíče. Půjčil jsem si od souseda drát a podle videa na YouTube dveře odemkl. Sáhnu do náprsní kapsy bundy. Stále je tam. Ohnutý drát na konci do pravého úhlu zasunu do klíčové dírky a pomalu otáčím po směru hodinových ručiček. O pár vteřin později zámek cvakne. Dveře byly zamčené jen na jeden západ. Pohoda. Zamrazí mě, když panty zavrzají, jak zatlačím do dveří. Nehnutě stojím v temné chodbě. Nic však neslyším. Vytáhnu telefon, na kterém mám 3 zmeškané hovory od šéfa a pouze displejem si posvítím na cestu. Opatrně, krok po kroku pokračuji s bušícím srdcem hlouběji do domu. Ocitnu se v prostorném obývacím pokoji spojeným s kuchyní. I zde panuje naprostá tma. Všude je dokonale čisto a poklizeno. Pistoli a displej telefonu namířím směrem ke schodišti do patra. Žádný zvuk, který by naznačoval, kde se pan neznámý v domě nachází. Staré schody tu a tam slabě zavrzají, když po nich vstoupám vzhůru. Malá koupelna se záchodem a 3 pokoje v patře jsou rovněž temné a prázdné. První pokoj je obyčejná ložnice s manželskou postelí. Ty další 2 mě však znepokojí. Na koberci ve druhém pokoji objevují plastová autíčka, Lego, nějakého robota a další hračky. Má snad ten úchyl dítě? Poslední na mě působí jako pokoj dospívající teenagerky. Na posteli leží červené plesové šaty. Prošel jsem už celý dům. Kde je? Omyl. Takovýhle barák bude mít i sklep. Sestoupím zpět do přízemí, vejdu zpět do chodby u zadního vchodu, kde si všímám oprýskaných posledních dveří v domě, kterých jsem se doposud nedotkl. Jsou pootevřené. Když do nich zatlačím, spatřím betonové schody v úzké chodbě vedoucí dolů. Ze sklepa vychází světlo. Mobil si zastrčím do kapsy u džínu a se zbraní namířenou před sebe kráčím přímo do jámy lvové. Dole je další chodba. Tohle není obyčejný sklep. Potichu otevřu první dveře vpravo. V menší místnosti vidím počítač s poličkou s několika DVD označených čísly U1 až U9. V zádech mě ale doopravdy zamrazí až v okamžiku, kdy na stěně vpravo spatřím nástěnku s fotografiemi. Dívá se na mě celkem 9 dívek s vyděšeným výrazem ve tvářích, oblečené v identických červených šatech s těmi nahoře. Po tvářích mi stečou slzy, když se zaměřím na fotografii označenou jako U7. Moje Tereska. V modrých očích se jí zračí hrůza a utrpení. Její fotka je stejně jako ty ostatní přeškrtnutá velkým černým X. Znovu pozvednu pistoli. Zabiju ho. Otřu si slzy do rukávu a vykročím z místnosti. V ten moment v periferním vidění zahlédnu rychlý pohyb a následně mě čísi svalnaté ruce popadnou za předloktí. Vystřelím. Kulka zasáhne strop sklepení, bolest uších mě v tu chvíli ochromí.
Střílet v takto malém prostoru bez jakékoliv ochrany je pro lidský sluch nebezpečné. Můj protivník se stejně jako já drží oběma rukama za hlavu. Zpamatujeme se oba takřka zároveň. Namířím proti němu zbraň, nestihnu však vypálit. Rozeběhne se proti mně a zasáhne mě celou svou vahou tak silně, že mě to doslova odmrští na zeď hned za mnou. Zbraň mi vypadne z rukou. Rána pěstí mě zasahuje pod oko hned v zápětí. Je malý, ale silný jako málo kdo. Já ale taky nejsem z cukru, ty hajzle. Druhou ránu vykraju levačkou. Vteřinu poté mu oplácím bodyček a silným pravým hákem ho udeřím přímo do brady. Zavrávorá. Popadnu ho oběma rukama za kabát. Rychle se však otřepe a znovu mě silou natlačí na zeď. Použiju tu jedinou část těla, se kterou mohu pohnout. První hlavičkou ho zasáhnu do čela. Do druhé dám veškerou sílu, kterou v sobě dokážu najít. V nose mu zakřupe. Na to padá k zemi na záda. Oběma rukama se drží zakrvácející nos, zatímco já popadám dech. Vykročím k němu pravou nohou, protože má práce zde ještě zdaleka neskončila. Namířená pistole přímo na mé tělo mě však přinutí zastavit. Tak dost. Jeho jedovatý hlas mě přesvědčí, že se má představa o něm, možná až na jeho výšku, takřka v ničem nepletla. Postaví se na nohy, krev mu z brady odkapává na kabát. Dobrý zápas, ale prohrál si. To se ještě uvidí, ty parchante. Se vstekem hlase naznačím krok vpřed. On však pozvedne pistoli, namířenou nyní přímo na mou hlavu. Už klíbne se. Neřekl bych. Otře si krev do rukávu kabátu. Tak mluv, kdo jsi? Někdo, komu není ukradený, co si tím holkám provedl. Několikrát zavrtí hlavou tam a zpět. Špatná odpověď. Zkusím to ještě jednou. Pokud ale neuslyším to, co chci, střelím tě přímo do holeně. Řekne a namíří mi pistoli na nohu. Chvíli mlčím. Jsem táta jedný z nich. Prstem ukážu na nástěnku. Tak to je nezáviděníhodná situace. Namísto toho, aby se zeptal, která z nich byla má dcera, řekne: Jak jsi mě vyčmuchal? To je dlouhý příběh. Já mám času dost. Povzdechnu si a stručně mu vylíčím, jak jsem mezi zmizelými děvčaty objevil spojitost. Fakt, že jsem od kriminálky si nechám pro sebe. Nepotřebuji, aby se dovtípil, že mu na dveře každou chvíli zaťuká zásahovka. Chytrej. Aspoň budu vědět, na co si dát příště pozor. Nože, máš nějaké poslední přání před smrtí? Beze strachu přikývnu. Povídej. Proč to děláš? Co jsi s těma holkama udělal? Na okamžik zvážní, pak znovu nasadí ten svůj hadí úsměv. Jako otec, který ztratil svou dceru, by si to měl vědět. Dobrá tedy. Rukou mi pokyne k jezdící plastové židli u počítače. Když se neochotně posadím, začíná vyprávět. Neměl jsem jednoduché dětství. Matka zemřela, když jsem byl malý na rakovinu. Otec byl sadistický hajzl. Třískal mě a mou sestru jako žito. A to i když jsme nic zlého neprovedli. Báli jsme se ho. Má, o 9 let starší sestra, mě vychovávala jako svého vlastního. Milovali jsme se. A ten hajzl mi ji vzal. V krátké odmlce se mu v očích zaleskne. Chtěla si jen vyrazit se spolužáky na ples. Kamarádka i k té příležitosti půjčila nádherné červené šaty. V zádech mě zamrazí, když si vzpomenu na šaty položené na posteli nahoře v pokoji. Na všechny ty dívky na fotografiích v nich oblečené. Začíná mi docházet, co se tady děje. Otec ale přišel domů ten den dřív. Bylo mi teprve 8 let. Nemohl jsem se mu postavit. Schovala mě do skříně a čelila jeho hněvu samotná. Trhnu sebou, když vykřikne na celý sklep. Co si o sobě myslíš, ty couro? Proč jsi zmalovaná jako kurva? Kde jsi vzala ty šaty? Sundej to hned! Znovu se odmlčí. Praštěli tak moc, až upadla a rozbila si hlavu o roh postele. Pořád ji vidím, jak tam leží v kaluži krve, v těch červených šatech. Mé poslední Vánoce s ní. Rozpláče se. Vánoce, no jasně. Začíná to zapadat. Žádnou lítost k němu necítím. Ne potom, jakých zrůdností se dopustil. S nářkem jsem vyrazil z té skříně a plakal nad tělem své sestry. A víš, co udělal ten hajzel? Odebral se dolů, pustil se televizi a chlastal rum. Skončil ve vězení a já v děcáku.
když po letech vylezl, svobody si dlouho neužil. Zmizel ze světa. Usměje se. Je to vážně, Magor. A proč působíš utrpení druhým teď ty? Proč unášíš ty holky? Ukřivděně se mi zadívá do očí. Já jen hledám svou sestru. Cože? Tvá sestra je mrtvá, sám si mi to teď řekl. Zavrtí hlavou. Ne, ona žije. Chodí za mnou ve snech a prosí mě, abych ji našel. Spadne mi čelist. Takže proto si zabil mou dceru. Jen kvůli nějaké tvé vyšinuté představě. Opět se usměje. Věř nebo ne, Uršula tu s námi je. 1 až 9 byly zklamání. Pokaždé jsem věřil, že je to ona. Ale nebyla. Všechny byly lhářky a podvodnice. Zarazím se. Náhle mi poslední dílky skládanky zapadnou do sebe. Uršula. Takže to označení U1 až U9. To účko na mapě. Bože můj. V pochopení svěsím hlavu ke kolenům. Rychle se však zpamatuji. Ale dnes se ti to nepodařilo. Tvé U nebude kompletní. Má slova ho nijak nevyvedou z míry. Nikoliv. Jen jsem dnes neměl štěstí. Dostanu ji. Ona je ta pravá. A co když není? Pokračuji v konverzaci. Potřebuji získat čas. Kde sakra jsou? Pokrčí rameny. Jsem přesvědčený, že je. A pokud se mýlím, začnu znova. Ale tentokrát vytvořím mnohem větší písmeno. Sevřu pěsti, abych se ovládl. Co jsi s nima udělal? Kde jsi je pohřbil? Nohou poklepe na podlahu. Jsou vedle. Zalité v betonu. Po jeho slovech se téměr zalknu. Rozpláču se, když si představím Teresky nebo bohé tělíčko, obklopené tvrdým betonem. Stále na mě míří pistolí. Druhou rukou však ke mně z ničeho nic zvedne vztyčený malíček. Bojím se, že ti ublíží. Pronese rádoby dětským hlasem. Pak pokračuje hlubším tónem. Společně až do skonání světa. Nedokážu se nadále ovládat. O čem to mluvíš, ty pošahanej Magore? Neodpoví. Namísto toho řekne. Víš, můj bratr. Mě od toho nejprve odrazoval. Ale pak náhle se ozve rána. Zásahovka právě nad našimi hlavami vyrazila dveře. Vrah na okamžik poleví v ostražitosti. Vyskočím na nohy a rozeběhnu se proti němu. Další výstřel mě zasáhne do hrudníku a proděravými plíci. Padnu na bok na podlahu. Vrah se okamžik na to skácí vedle mě. Z oka mu trčí dřevěná tuška, zabodnutá hluboko do jeho nemocného mozku. Když jsem ji uviděl nahoře, patrně v pokoji té skutečné Uršuly, pomyslel jsem si, že by se mi třeba mohla hodit jako sekundární zbraň. Je po všem. Mise splněna. Nyní můžeš odpočívat v pokoji, dceruško. Nad sebou slyším dupání nohou. Mé zranění je vážné. Tohle je konec. Jsem s tím smířený. Na mysli mi vyvstane poslední slova vraha. Co to říkal? Víš, můj bratr mě od toho nejprve odrazoval, ale pak... On měl taky bratra? Co mi chtěl říct? Ta myšlenka se mi však v zápětí ztratí kdesi v mlze. Víčka mi těžknou. Je to tu. Naposled se zadívám na fotografii číslo 7. Teresko, jdu za tebou. Karel Ambrož. Stojím jako opařený v odporné díře, kde se dlouhá léta děli zvěrstva, která si raději ani nechci představovat. Tomášovo tělo mi leží u nohou. Každou chvíli ho zabalí do černého pytle a pak zmizí navždy. Musím se držet, abych se nerozbrečel jako malá holka. Říkal jsem ti, ty tvrdohlavej pitomče, aby si sem nechodil sám. Proč si mě alespoň jednou nemohl poslechnout? Mrzí mě, že jsem ti v tom nikdy tak úplně nevěřil. Zdálo se to přitažený za vlasy, měl si ale ve všem pravdu. Dostal si ho, kamaráde. Jsem na tebe hrdý. Díky tobě už nikomu neublíží. Zachránil si tak spoustu životů. A rodiny těch 9 obětí, které měl ten sráč na svědomí, konečně budou moci truchlit s tím, že vědí, co se jim dcerám stalo.
Jsi hrdina. Strašné místo. Jsou tu další dvě místnosti. V jedné je klec, kam ty nebožačky zavíral a nutil. A k čemu vlastně? To se ještě dozvíme. Před klecí stál stativ s kamerou. Všechno si dokumentoval. Ta druhá místnost vrahovi sloužila jako hřbitov. Musel tam dlouho kopat, aby měl dostatečně hlubokou jámu na tolik těl, které následně zaléval betonem. Našli jsme jeho notes, kam si zapisoval data pohřbení jednotlivých dívek. Zatraceně vyšinutý magor. Pane, tohle byste měl vidět, řekne jeden z techniků. Pravděpodobně se mu na počítači podařilo rozjet jedno z DVDček, které jsme zde našli. Podle popisku je jasné, co na nich je. Nechci, ale potřebuji to vidět. Přistoupím k monitoru počítače. Dal jsem tam DVD s názvem U9, jak jste říkal. Natálie Beranová, řeknu si v duchu. Tomáš mi o poslední zmizelé dívce dopodrobna vyprávěl. Puste to. Technik klikne pravou rukou v rukavici na myš. Na obrazovce se ukáže dívka v kleci. Je to Natálie Beranová. Pamatuji si její tvář z fotografie. Záznam je sestřih z mnoha týdnů. Občasným posouváním filmu dopředu se v kostce dozvídáme, že vrah se snažil dívku přinutit, aby souhlasila, že je někdo, kdo ve skutečnosti není. Nejčastěji s ní jen mluvil, oslovoval jí Uršulo. Denně dívku krmil, dával jí vodu. Jednou za čas ji dokonce donutil sléci se zcela do naha přímo v kleci. Pak dívku kam si odvedl. Když se vrátila, byla čistá a měla mokré vlasy. Poté si musela znovu obléci červené šaty. Nátlak pomalu sílil. Když se dívka nehodla k fiktivní identitě přiznat, došlo na násilí. Přetočte to nakonec. Technik poslechne. Proboha. Unikne mi z hrdla, když spatřím dívku naříkat na kolenou, přičemž z pusy teče krev. Prosím, už nikdy neuteču, přísahám. Celou dobu si mi lhala. Předstírala si, že jsi ona. Křičí vrah s kladivem v ruce stojící nad ní. Ne, to ne. Jsem Uršula. Už to vím, přísahám. Lžeš! Zařve a udeří dívku pěstí do obličeje. Pak k ní poklekne. Šššššš. Jen klid. Natáhne k ní vztyčený malíček. Natálie mu gesto opětuje. Vrah na to pronese podivná slova. Bojím se, že ti ublíží. Dívka váhá. Patrně vůbec neví, co má odpovědět. Rozhodně to ale neslyšela poprvé. Tak mu to nedovolte. Řekne nakonec. Vrah se po jejich slovech usměje. Postaví se. Poté se jeho výraz promění v zuřivost. Špatná odpověď! Dívka stačí vydat pouze krátký zoufalý sten, když jí na hlavu dopadne kladivo. Odvrátím znechuceně zrak, stejně jako technik a jeden z dalších policistů, který se dívá. Bože na nebesích. Chudá holka. Alespoň to měla rychle za sebou. Vrah se krátce na to přiblíží čelem ke kameře. Společně až do skonání světa. Řekne a ztratí se ze záběru. Otočím se k odchodu, když v tom se zarazím. Technik už se chystá video vypnout. Počkejte, zarazím ho. Vraťte to kousek, asi o 10 vteřin. Když se tak stane, znovu uslyším vyšinutá slova a vrah odchází. Okamžik na to zmizí ze záběru i jeho stín. Tady, zastavte to. Technik zmáčkne klávesu mezerník a obraz zamrzne. To, co jsem na videu viděl, bylo příšerné, o tom není sporu. Násilí na dívce a její následná smrt, ale nebylo to nejděsivější. To, co mě šokuje nejvíce, se nachází v pravém dolním rohu obrazovky. Jsou tam dva. Technik se zmateně zamračí. Dva co? Ukážu na to místo prstem. Přímo tady. Vidíte to? Oba muži vedle mě přilepí oči na obrazovku a soustředí se tam, kam ukazuji. O pár vteřin déle otevřou ústa v pochopení. Zmáčknu mezerník. V pravém dolním rohu obrazovky vidíme nehybný stín druhé postavy v místnosti, který se v zápětí pohne a rovněž zmizí ze záběru. Vím, co to znamená. Tímhle tady to ještě neskončilo.
Děkuju vám, že jste si mou povídku poslechli až do konce. Tak co? Jak se vám líbila? Za vaše názory budu vděčný dole v komentářích. Odběr také potěší. Nezapomeňte, že již 28. února startuje předprodej mé knihy Na viděnou. Veškeré potřebné informace zveřejním právě v tento den. Závěrem bych rád poděkoval Zuzaně Válkové za krásnou obálku a kapitánu Janu Dvořáčkovi za spoustu zodpovězených dotazů ohledně policejní práce. Mějte se hezky a zase příště.